Vítám vás u VoxTalku. Dnes se vidíme s Jakubem Zemanem, českým samurajem. Krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer. Vy jste přední český japanolog, odborník na historické Japonsko, kurátor, čajový znalec, publicista či překladatel. A vše v vašem životě se dá se říct tak trochu točí kolem Japonska. Je tomu tak? Je to tak, je to tak. Samozřejmě rozhodně jsou tu mnohem vyhlasnější japanologové. Určitě bych zmínil paní docentku Švarcovou, a pana, pana, doktora Sikoru Labuse a tak dále. Jako jsou tu skvělí experti na různé odvětví japonské kultury a já jsem si z toho vybral tak spíš to staré Japonsko, ta historie, kultura, umění. A samozřejmě ti samorajové, to je takové vděčné téma. Pane Zemén, vy máte japonskou manželku. Co bylo první láska k vaší ženě, anebo láska k Japonsku? Napřed jsem se k Japonsku dostal přes bojová umění, protože jsem ve svých nějakých 14 začal trénovat Shotokan karate a něco jsem si k tomu Japonsku přečetl a s manželkou jsem se seznámil až při svých japanologických studiích na Filozofické fakultě, snad v nějakém prvním, druhém ročníku, takže to jsme komunikovali tak rukama, nohama, anglicko, česko, japonsky. A vy teda tím, že jste překladatel, tak překládáte i z japonštiny? Umíte japonsky <tějí> Tak dlouhá leta jsem byl živ jako tlumočník, i, i jsem něco překládal. Teď už jsem ke stáru líní, tak si překládám jenom pro vlastní potřebu nějaké e, věci k těm samorojům nebo třeba e, japonskou poezii. A říkáte, že s manželkou jste mluvila rukama nohama česko-japonsky, dnes mluvíte jak? Te, Teď už samozřejmě <laughs> japonsky. Zase e, moje manželka je hudebnice, pianistka a čembalistka. Tady si dělala e, vlastně postgraduální nástavbu na e, Tokijskou univerzitu, kterou vystupuje. Vystup Studovala, takže tady vlastně studovala Čembalo u pana profesora Přikryla, Bernatika a dalších. A takže ona vlastně nějak byl takový ten element té tradiční evropské kultury a já jsem samozřejmě vždycky byl nadšen přes to staré Japonsko. To mm. je v podstatě pozitivní, eh, pozitivní globalizace, přičemž globalizace není jenom pozitivní, ale v podstatě, když se to dělá na takové té akademické rovině, tak jako může docházet k obohacení. Jak myslíte to, že globalizace není vždy pozitivní? Protože samozřejmě něco jinak funguje na univerzitním kroužku a pak samozřejmě v masových měřítkách. Takže tím chci říct, že svět není ideální a nefunguje podle schémat z univerzitních kroužků, protože samozřejmě může to fungovat i trošičku složitěji. Uhum. A ta schéma těch univerzitních kroužků, podle vás je tedy snaha, aby se to dostalo do té celé globalizace? Tak samozřejmě, samozřejmě, ale jak říkal Kant, buď odvážně používej svého rozumu, takže to se rozhodně nic neskazí, pokud se touto zásadou budeme řídit i v běžném životě. Uhum. A když teda jste si vzal japonskou ženu, jak jste byl přijat vlastně v Japonsku, ať už její rodinou, tak přáteli? Velice dobře, ku podivu, že tak jako si člověk četl cestopisy o Japonsku, že jak jsou japonci ksenofobní a tak dále, to vůbec není pravda. Možná, že takovéto cestopisy se psaly v nějakých 50. letech, kdy ještě byla silná pachuť z té prohrané druhé světové války, ale osobně jsem neměl v Japonsku ani jednou jakoukoliv špatnou zkušenost. Asi mě zjednodušilo situaci, že už jako mluvím docela důstojně touto řečí a že trošku mám nějaký přelet o té japonské kultuře a že samozřejmě se snažím tu kulturu respektovat jak se říkalo ve starém Římě, koho země toho náboženství, tím nechci říct náboženství v takovém tom sakrálním slova smyslu, ale když jsem byl v Japonsku, respektoval jsem místní zvyky a zase ty místňáci to poznali a docenili. Když přijedou japonští turisté do Čech, tak možná už to je v dnešní době fáma, nejsem si jistá, je to takové znázornění i často ve vtipech a tak podobně, že je poznáme podle fotoaparátů a toho, že všechno fotí a všechno dokumentuje. Tak samozřejmě určitě je to japonský národní zvyk, který je zase starý od nějakých 60. let nebo něco podobného. Teď myslím, si fotí všichni všechno, že už se to mnohem víc rozšířilo a všichni to spíš cvakají mobilem. Ale za jsem působil jako průvodce japonských turistů, což bylo jako zajímavá zkušenost. Tím, že jsem si dal nějaký ten průvodcovský kurz u školy cestovního ruchu Terkis, tak jsem měl štěstí na velice dobré mentory, takže si člověk rozšířil obzor o vlastně, vlastní kultuře a historii. Tu můj otec. Grafika Medeller Karel Zeman je taková chodící encyklopedie té evropské kultury, takže pro mě ten dálný východ byl takový jako pubertální vzdor, ale jako zpětně samozřejmě si uvědomuju, že tady jako žijeme v krásné staré zemi a místní kultura a historie není nic, za co bychom měli mít komplex cenosti nebo se stydět, kde je teďka módní. No, říkáte, že to je teď módní. Myslíte takové to jako opak národovectví a vlastenectví? Je to tak, ale zase to může být buď to pozitivní nebo negativní. Vlastenectví jako spousta význačných osobností českých a československých dějin se cítili být vlastenci a určitě to brali za správný konec. A pak samozřejmě může být taková jako hloupá zlá xenofobie, která vede k nějakým negativním výsledkům. Ale jako stejně tak to může být s nějakým internacionalismem. Sovětský svaz se snažil rozbít nějaké jednotlivé svoje národy a vytvořit sovětského člověka tím, že v podstatě Těm národům se bere nějakou jich historii a národní hrdost a tak dále. To bylo samozřejmě špatně a bylo to dopředu odsouzeno k neúspěchu. A proč si teda myslíte, že dneska je to takové často v tom negativní konotaci bráno, to slovo? Já, já myslím, že je to takové budování takového Jungovského stínu, který může někomu vyhovovat mm -hmm. ve smyslu. Dejme tomu ve Spojených státech po válce poslali do Japonska, do Německa spoustu, řekněme, levicovějších ekonomů a tak dále, aby udělali systém například i školský, takový, aby ty země zase nezačaly chrastit zbraněma a představovat hrozbu například pro Spojené státy nejenom. A Myslím, že pak se to trošičku přehnalo a ty výsledky pak vidíme, kdy jako různí pomatení je, aktivisté jako prosazují věci, které jsou samozřejmě usměrné, pokud by to nikdy nebylo jako trošku smutné. Co třeba konkrétně? Co je pro vás úsměvná věc, kterou prosazují pomatení aktivisté? Já myslím, že kdybychom šli do důsledku, tak tady je hodně ta Evropa směřuje, a Spojené státy směřuje k jakési amorfnosti, kdy vlastně takovou řídící emocí, leda z čeho je odklon od intelektu. Že emoce, která nás ovšem může svést na cestí stejně jako rozum, tak vlastně se stává takovou vedoucí silou a to je podle mého názoru nebezpečné. Rozum bez citu je stejně nebezpečný jako cit bez rozumu. Když budeme mít rozum bez citu, tak budeme stavět plynové komory a vnímat to, že to je zajímavý technický problém. A, a cit bez rozumu je, že budeme dělat inkluzi a budeme si myslet, že děláme dobro, ale ve skutečnosti veškerá odborná veřejnost a všichni kantoři, se kterými jsem se bavil, tak dvou hrůzou říkají, že to je hloupost. Na první pohled na té emotivní rovině to vypadá, že pácháme dobro, ale nepácháme. Protože diletanti řeší problémy, které by měli řešit odborníci. Mhm. Třeba napadá vás teď nějaký konkrétní problém? No, tak dejme tomu ta inkluze, tak jako na ráně. Mhm. A samozřejmě je hloupoučké, že jsou party, které tohle využívají a samozřejmě nějakým způsobem to prezentují jinak, než je. Jo, parta lidí, která se nedostala e, k ropě, nám bude vysvětlovat, že jsou lepší e, elektromobily, protože se dostali k lítiu, takže je, a je to takové samozřejmě pak e, hloupoučké, že z nás někdo táz a fusekli a zase o ten profit jde kdykoliv komukoliv a jenom se tam vytváří nějaká omáčka, aby e, to vypadalo stravitelněji. Hmm. Já se vrátím ještě na chvilku k tomu Japonsku. To takovým ne úplně veselým tématem. A to tím, že Japonsko drží neveselý primát země s nejvyšším počtem sebevražd. Sebevražda je zde hlavní příčinou úmrtí lidí ve věku dokonce od 15 do 39 let. A je to vlastně, když to hodně laicky z mého pohledu řeknu, tak je to odvěký způsob, jak se vyhnout nějaké hanbě. Nebo možná i neúspěchu? Já myslím, že to je trošičku složitější. Tady v místní židovsko-křesťanské tradici sebevražda je těžký hřích. V Japonsku ne, tam v podstatě v některých případech mohla být glorifikovaná, například všichni znají to sepuku, ta rituální samurajská sebevražda tady v Evropě známá jako harakiri, samurajské ženy měly sebevraždu džigaj, že si přetnuli krční tepnu, když hrozilo jejich zneúctění nebo něco takového, ale v Japonsku to bylo třeba i Shinju, společná sebevražda milenců, takže v období jedno, to je v letech 1603 až 1868, tak občas k nějakému takovému incidentu došlo, nějaký dramatik, on na to natočil divadelní hru pro divadlo Kabuki třeba, Sevamono, a hnedka z toho byla velká moda sebevražd, jako když si Němci přečetli to utrpení mladého Wertra A takže jako určitě jeden z důvodů, proč Vlastně ta sebevražda v Japonsku už historicky nebyla vyloženě odsuzovaná, může být tohleto. A určitě japonská společnost touží po jakési dokonalosti a ta je velmi obtížně dosažitelná. Určitě je ta společnost vysoce hierarchizovaná, každý ví, kde je v té společnosti jeho místo, to je dáno i třeba v japonštině, kdy existují různé zdvořilostní stupně od úctivé, skromné, mužské, ženské japonštiny a tak dále, takže to vlastně soubor více různých řečí a v každém případě společnost v Japonsku vytváří na toho jedince velký tlak. Což se může projevit i v tom, že jsou lidé, kteří ten tlak neudrží. Klasický příklad je, že když se v Japonsku dostanete na dobrou školu, přijdete do dobré firmy a budete mít dobrou práci. Ale to samozřejmě nemůžou všichni. Takže japonské dětičky jsou v velkém stresu, mají mnohem kratší prázdniny než my, učí se to, co se musí naučit třeba české děti, ale kromě toho ještě ten velice těžký systém znakového písma a tak dál. A myslím si, že. Opravdu dosti velký stres je důvod, proč v Japonsku ta sebevražednost je tak vysoká. Poznamenávám... Na podkladě třeba buddhismu se věří, že když někdo spáchá sebevraždu, se zase převtělí nebo tak. Takže je tam trošičku jiné i to náboženské zázemí pro tento fenomén. V současnosti se situace trošičku zlepšila, protože samozřejmě je tam velice klesá natalita, je tam 1,1 dítěte na pár, což je asi tolik jako v Rusku, to znamená strašně málo. A takže ten tlak na ty univerzity a tudíž ta soupeřivost velká překonat ty své vrstevníky těmi svými schopnostmi, tím, že budu chodit na více doučování, sedm dní v týdnu a tak dál, už není tak velká, ale pořád je to fenomen, který samozřejmě nemůžeme přehlednout. Ono také se říká, při jedno japonské přísloví praví, když máš vůli zemřít, dokážeš cokoliv. Takže tam je vidět ten opak. To je, výraz zase například z bojových umění, hmm. který je do bojových umění přejatý z buddhismu. A je to výraz sutemi, to znamená odvrhnutí těla v buddhismu, třeba v džátakách, takových těch nekanonických, neko, nekanonických textech, jako řekněme, jakých pohádkách z minulých budových životů. Je třeba historka, kdy Buddha v nějaké své minulé inkarnaci, ještě než dosáhl osvícení, viděl tygřici z tygřátky na pokraji smrti hlady, tak se vrhl ze skály, a je svým masem zasytil. Ale obecně ten výraz sutemi znamená, že odvrhneme sami sebe a své ego pro nějaké širší dobro. Mm -hmm. Takže bychom mohli říct, že Sokrates, který vypil mm. bolehlav, nebo Mistranus, který se nechal upálit, nebo, nebo třeba Jan Palach, nebo tak, takže provedli takové to sutemi, to odvržení svého těla pro nějakou myšlenku, které věřili, a tím vlastně ne, se sjednotili s tím, co považovali za, za správné. A takový ten moment té oběti nemusí být samozřejmě jenom v sebevraždě. Třeba matka Teresa odvrhla svůj vlastní život, aby mohla dělat nějakou charitu, nebo určitě to dá spousta lidí a spousta lidí to dělá velice neukázalé a to je vždycky hodné úcty a obdivu. Oh, Vy se věnujete, pane Zemane, hajku také. Já jsem a, můj oblíbený slavný Žak o knize hajku, nebo v knize hajku napsal, Skutečný hajku musí být strašně jednoduchý a přesto z něj musíte pochopit přesně to pravý. Jako je to usnad nejslavnějšího hajku, které zní, vrabec poskakuje po verandě, má mokré nožky. Což je hajku, která u napsal šiky. No, rád bych tady připomněl svého vynikajícího kamaráda Pavla Martince, který právě překládá haiku těch amerických autorů, těch bytníků a podobně. Osobně zastávám názor, že Hajku, což je taková kratulinká básnička na tři řádky o 17 slabikách, je v podstatě to nejtěžší z literatury, co vůbec dovedeme vytvořit. Protože my musíme strašně moc nakomprimovat nějaké sdělení, aby nebylo banální, aby to nebylo něco, co už pět tisíckrát někdo řekl lépe, jinými slovy. A tudíž to, co není vyřčené v té hajku, stejně důležité jako to, co vyřčené je. Taková nejznámější hajku je od Basho a to e, Furuike a Kavazu to by do staré tuně skočila žábaš žblujnik. Ale to, to, v podstatě to je jako naprosto dokonalá hajku, kterou potom všichni e, citují, e, kdo se tímto žánrem e, zabývají. A e, jako opravdu si myslím, že napsat kvalitní hajku je nesmírně, nesmírně náročné. E, hajku vás odreaguje od bojových umění, nebo je to Já myslím, ním, to? že to tak není, protože ve starém Japonsku existoval výraz bumbu ryodo, neboli bumbu itchi, to je něco jako kultura bojová umění současně, něco jako perem a mečem. A samurajové, aspoň středního ranku, nemyslím pěšáky a kteří byli vždycky spíš takový jako negramotní, a jenom jako vojáci s malým příjmem, kteří jako byli původně rolničtí odvedenci, doplňující ty samorajské armády, tak ti samorajové pochopitelně, že nežili jenom tím mečem, ale vlastně i tou kulturou věnovali se divadlu, nočovému obřadu, kaligrafii a podobně, třeba čínské a japonské poezii. A takže myslím, že se to jakoby doplňuje. Takže když to řeknu půle. jednoduše, je to opravdu tak, že samurajové byli vzdělaní velmi? Je to tak. V podstatě ta samurajská vrstva to byl ekvivalent šlechty, taková vojenská šlechta, která mohla být nižšího nebo vyššího ranku, ale kromě toho, že měli nějaké ty válečnické role a policejní, při zprávě států, při zajišťování bezpečí a tak dále, tak samozřejmě. Určitým způsobem splývali s e, takovým tím čínským literátem, což byl současně státní úředník a tvůrce kultury, tomu se v Japonsku říká bunjin, jako člověk kultury. A e, takže proto ti samorojové, obzvláště během posledních 30 let v období je v letech 1603 až 1868, e, tak vlastně e, byli e, jako velice silnými tvůrci té japonské kultury. Co znamenalo být samorem v tehdejším Japonsku? Tak zase, v různých obdobích japonských dějin to bylo různé. E Opravdu v nějakých nejstarších dobách, to znamená v nějakém desátém, třináctém, čtrnáctém století, ti samurajové byli často jenom válečníci a nějakou učenost, jak Gakumon nebo tak, to zvládali jenom jejich velitele. A potom postupně i ti běžní samurajové se stávali vzdělenějšími a vzdělenějšími. Na, jak zmiňoval jeden konfuciánský učenec na přelomu 16. A 17. století, že v době jeho dětství byl gramotný jeden z deseti samorojů a v době jeho dospělosti pak už deset z deseti. Skončilo období neustálých válek a e, ti válečníci nacházeli nové smysly své existence a práce pro společnost. No a co znamená být samorem dnes? <laughs> tak. E, e, poznamenávám, že samurajský stav byl v Japonsku zrušen v 70. letech 19. století. Byla tam snaha přetransformovat tu tradiční samurajskou vrstvu do nižší šlechty Shizoku. Ta byla stejně s vyšší šlechtou Kizoku zrušena v roce 1945, když Japonsko prohrálo druhou světovou válku. A já myslím, že teďka se nebavíme o samurajích, ale o jejich jakémsi kulturnímu odkazu, který nás může, dejme tomu, inspirovat pokud se s nimi dokážeme stotožnit když tehdy žili samurajové, tak museli žít podle Bušido, jestli to správně říkám. Je to tak. Existovaly různé například rodové zákonníky jednotlivých klanů válečnických a ten výraz Bušido je v podstatě relativně nový. Ten je až ze středního období jedá z 18. století. Existovaly i jiné výrazy jako Sengoku no Ifu, zvyklosti období válčicích států, Shido, cesta válečníků a tak dále. Ale v podstatě od samého počátku, když minimálně od dob, kdy Joritomo Minamoto, slavný vojevůdce, konce 12. století založil samuraj do koro, to znamená jako ministerstvo pro vazaly, tak tím samurajům v podstatě byl vytvořený nějaký etický kód, kterým se snažili řídit více či méně úspěšně. Dá se to třeba připodobnit jako k rytířskému kodexu? Je, to, je to velice blízké a samozřejmě jak v Evropě, tak v Japonsku existovala teorie a praxe, což jsou dvě věci, které spolu nemusí vždy souviset. Ale alespoň teoreticky samorové se snažili ří, žít podle nějakých etických kódů, stejně jako evropští rytíři a někdy to brali velice vážně a úspěšně a pak samozřejmě docházelo k řadu všakých selhání, jak v Evropě, tak v Japonsku. Například v období válčících států Senkokuji-Daji, tak ta lojalita mohla být často velice problematická. Dle trendu Gekokujo bazalové mohli uchvátit třeba panství svého pána, dá do zavraždít zavraždit a tak dále. Spíše se ukazovaly takové ty divočejší části lidské duše v takovém tom velice evolučním prostředí neustálých domácích válek. Takže byste to teda převedli jakoby do dnešní doby. Berete si vy třeba něco z do? podle čeho žijete v dnešní život? Co se mně obrovsky líbí v Japonsku, zase poznamenávám, jak říká mexické přísloví, vem si, co chceš a zaplať. To znamená, že v Japonsku je v té společnosti velký řád. Tam se nepochybuje o autoritách, kde tady se z toho stala zase nějaká taková jako móda, která tu společnost vede vlastně směrem k entropii a až rozkladu. Zatímco v Japonsku autorita je autorita. Bavil jsem se o tom s panem profesorem Milanem Machovcem, blahé paměti, ještě na Filozofické fakultě. A ptal jsem se, o čím mě jako třeba Němci připomínají Japonce. On říkal, že to je dáno tím, že tam v podstatě takové ty feudální vztahy a středověk skončily v 19. století. Takže se ještě o těch autoritách nepochybuje, zatímco v jakémkoliv francouzském filmu, když je někdo policista nebo šéf, tak je to blbec. A čím si myslíte, že se to vlastně stalo? Ta uh, entropie, ten rozklad, o kterým jste mluvil, to vyprázdnění, absence autorit. Já si myslím, že to je ne nemoc z blahobytu. A tím vlastně potom lidé neřeší skutečné problémy a začnou řešit pseudoproblémy, což vyhovuje některým špatným politikům, protože určitě neneseme žádnou zodpovědnost, když máváme duhovou vlajkou, čímž nechci nic říct proti jakýmkoliv minoritám, ale v podstatě... Pokud uh, dělám nějaké takovéto uh, velice uh, populistické věci, uh, tak. Uh... Je to mnohem bezpečnější, než kdybych měl přinášet nějaká nepopulární témata, jako nějaké důchodové reformy a podobně. Takže určitě to vyhuje části novinářů, části politiků. V rámci samozřejmě ještě studené války to hodně podporoval Sovětský svaz na univerzitách, Frankfurtská škola že jo, například, protože tím se plánovitě ideologicky oslaboval nepřítel, což byl ten demokratický západní svět. Takže je logické, proč se to dělalo. Ale ono to nějak vydrželo a je bohužel škoda, že i na některých těch univerzitách, jako ti studenti, naprosto ztrácí zdravý selský rozum a z, z, vlastně z takovýchto excesů se začíná vytvářet mainstream, což je asi to nejnebezpečnější. Že excesy byly kdykoliv, vždycky byly pomatenci a jasté, ale teďka jako z všakých opravdu naprosto extrémních názorů se začíná vytvářet plánovitě, protože to patrně někomu vyhovuje, takový ten střední proutat je určitě špatně. Sám zmiňujete mainstream. Mainstream tady udává vlastně nějaký trend, ale vy vlastně díky tomu, že se držíte té staré japonské kultury, tak možná jste v tomto konzervativnější, je to tak? Já jsem stará konzerva, no, otevřeně to na sebe přiznávám. Nemusím se nikomu zalibit, tak proto jako říkám to, jak cítím a jak, jak to vnímám. A to je právě dobré třeba ve světě těch bojových umění, kde tam v podstatě v tom pozitivním slova smyslu nějaká přirozená hierarchie existuje. Tam, tam učitel je učitel, je tam etiketa rejho, když přijdeme do dožo, pokloníme se, když jdeme třeba v našem dožo šermovat, tak se vzájemně pokloníme, vzdáváme si vzájemně úctu, a, ale zároveň se tam nespochybňuje takový ten přirozený řád, ke kterému lidstvo evolučně dospělo během svého tisíciletého vývoje. To znamená, že mám jednoho velmi dobrého kamaráda, který tady přednášel na, jako profesor na, na UMPRUM, na Vysoké škole umělecko-průmyslové, a teď ze školy odchází, protože za ním vyrazila skupinka jeho zdívočelých studentek, že k ním přistupuje z hlediska autority a že se cítí nekomfortně. Což je úplně absurdní, ale pokud bychom se řídili zdravým selským rozumem, tak si říkáme, co to je za pitomost. Ale pokud, pokud jako někdo takovýto trend bere jako, že je to OK, tak v tom případě je to začátek konce. U příslušného kamaráda došlo do konce k tomu, že byl tak znechucen a poznamenávám, je to přední český výtvarník s mezinárodním renomé, že z té školy odešel. Že vlastně ustoupil tady takovému to naprosto, podle mého názoru, absurdnímu, nespravedlivému tlaku. A takže si myslím, že to zlo má takovou tu vlastnost, že když se mu ustupuje, tak jde stále dál a dál. Jako možná se můj názor nebude některým divákům líbit, tak je to třeba s válkou na Ukrajině. Kdybychom nějakým způsobem tomu Putinovi ustupovali. Dělali jsme nějaký appeasement, k čemuž obrovsky směřovali Němci například, kteří si mysleli, že to všechno uplatí a přemýšleli peněženkou. Tak nejenom, že Ukrajina už neexistuje, ale zároveň i pobalské státy mají problém a tak dále a tak dále, protože z toho vítězného tanku se nevystupuje. Takže někdy je nutné říct stop a rozhodně žádné kompromisy jako v smyslu Chamberlain, Deladie a tak dále. Někdy je třeba být Churchill a říct tak pozor, od samcať, pod máte takového toho bojovného ducha a bojovat, dokud světlo svítí, aha, ale aha. Řekl, jste, řekl jste, že za vaším kamarádem ve škole přišly studentky, které vlastně tady si stěžovaly, že se k ním choval autoritativně, což z vašeho pohledu bylo v pořádku, když ale Jako autoritativně ne, že on byl vždycky ten kamarád takový jako velice liberální, velice otevřený a velice se snažil těm vycházet vstříc, co jenom to šlo, ale v určitém momentu už to nešlo. Takže eh, to není rozhodně nějaký eh, s povahou, nějaký mačo strašlivý, který by eh, někoho šikanoval, ponižoval nebo tak. Právě naopak, ale ani to nestačilo. Uh... Vy jste mluvil už vlastně o tom, že děláte bojové umění, o samurajství, ale taky jste zároveň sběratel mečů. Tak pár japonských mečů mám. Je to naprosto fascinující fenomén z mnoha různých aspektů. Nejenom, že je to meč, který je velmi dobře seká. S kamarádem Adamem Čeladínem, což je pětinásobný mistr světa Bebrání nožem, jsme točili, nebo respektive natáčíme sérii. Lords of the Blades, je to vidět i na YouTube a tam jsme testovali, jestli je možno s e, japonským mečem rozseknout e, přilbu, jestli je možno useknout hlavně od pušky a tak dál, že to člověka yeah. zajímalo. E, já bych vám to prozradil, <laughs> ale to byste se na to nepodívala, takže Lords of the Blades na YouTube. A e, v každém případě japonský meč je jako naprosto unikátní zbraň s naprosto fantastickými e, vlastnostmi. Ale kromě toho je to vlastně umělecký předmět. V současném Japonsku z tom říká bijutsu toho kena neboli umělecký meč. A takže ten meč se hodnotí z estetického hlediska, jakou má formu čepele, v jaké třeba tradici mečivské to je, jaká je textura překládání materiálu, jaká je linie kalení a tak dál. Takže další z rozměru japonského meče je vlastně ten estetický rozměr. Další je kulturní, protože meče souvisely i s náboženstvím, věnovávaly se jako motivní předměty do svatyní, občas se na nich rily nějaké sanskrtské znaky zvané bonji, a tím vlastně z meče se stával takový jako téměř magický předmět, talisman chránící svého majitele a tak dále a tak dále. Takže pokud studujeme japonské meče, tak hodně nám to rozšíří obzor o tom starém Japonsku a té japonské kultuře. A když jsem jako kurátor asijských sbírek Národní galerie studoval třeba mečové záštity jménem Cuba, tak e, tam právě jsou náměty z čínské, japonské poezie, mytologie, literatury a tak dále. Takže vlastně studiem těch mečových záštit e, je to takové chránitko rukojeti e, toho japonského meče. Takže ten předěl té čepele a té rukojeti, dá se říct. Je to tak. Hmm. E, ve skutečnosti e, japonský meč je rozebírací, když vydáme z rukojeti takový malý bambusový kolíček. A. <laughs> Děkuji. Tak tady máme vlastně přímo záchranu a můžu to ukázat na nějakém originálu, který si zrovna vezu ke kamarádovi restaurátorovi, aby mě ho naostřil. Je to meč od Mečiře Sagami no Kamiyoshi ošimičiho z Hyūgi, datovaný tuším 1751. A je to jako velmi e, pěkný meč, e, nejenom z nějakého uměleckého hlediska, ale třeba i z důvodu, že tady má načepeli Ritinu Horimono s námětem Draka omotaného kolem meče, což je odkaz na buddhistické ochranné božstvo Fudomio. to je vlastně ačala to je božstvo, které má jako atributy meč v jedné ruce a šňůru se závažími v druhé ruce. Meč je na potírání zla a šňůra se závažími je na potírání špatných tužeb. Takže vlastně jako v tom Vajrajanovém, v tom ezoterickém buddhismu, občas všechno má nějaký takovýhle skrytý význam. Ale Cuba to je vlastně tato část meče. Tato mečová to je ta mečová záštěka. Přesně uhum. tak. A je to jednak dekorace toho japonského meče. A eh, jednak jako prakticky opravdu sloužila na to, aby chránila tomu, tu válečníkovou ruku proti eh, nepřátelskému seku, který by sklouzl po čepeli, ale vždycky na té zaštitě jsou nějaké náměty, které eh, mají nějaký význam. Stejně je to třeba e, v, i v jiných formách e, japonského užitého umění, například na pracích z laku, na drobných řezbičkách e, zvaných nezken, e, na dezenu kimon a tak dál. A když právě studujeme to japonské umění a užité umění, tak vlastně e, tím e, vidíme spoustu odkazů které, když jako nastudujeme, tak si uděláme hezký vhled do toho duchovního světa, toho Starého Japonska. To je krásné, musím říct, že meč je opravdu nádherný, doufám, že to bude vidět dobře i na kamerách. A já se možná k tomu ještě zeptám, když takovýhle meč si pořídím, tak předpokládám teda, že ta pořizovací cena bude docela vysoká? A tak je to otázka samozřejmě priorit. Někdo si koupí drahý mobil, někdo si koupí drahé auto. To jsou věci, které mě vždycky nechávaly chladným. A zase ten meč vnímám s velkou úctou, například jako prostředek cesty nějakého sebezdokonalování. A myslím, že je to sebezdokonalování je jako velice silný motiv té japonské potažmo samorajské kultury. Což zase spočívá v tom, že když vyvíjím úsilí, tak se zlepšuji a je účelem se zlepšovat. Mm -hmm. A ne stagnovat tak naříkat, že jsem znevýhodněný nebo tak. To jako zase filozofický rozměr komparativně k té současné mainstreamové kultuře. Ještě k tomu meči, poslední otázka. Máte, říkal jste, že máte doma sbírku mečů, tedy pár tam máte. Byl některý z nich někdy potřísněn krví? Tak předpokládám, že určitě velké množství mečů, když vidíme nějaký starý meč z 15. A 16. století, který už je hodně obroušený, tak je jasné, že už prošel řadou bitev, kde je poměrně vysoká pravděpodobnost, že jako k nějakému incidentu tam došlo. A z vaší, za vašeho vlastnictví? Za mého vlastnictví? Ano, ano, podařilo se mi rozříznout si prst před nějakými asi 15 lety, když jsem špatně cvičil, eh, jsem prováděl no toho zasunutí meče do pochvy. Někdo se za do mě do pochvy a tak to bylo šest stehů, tak jsem si to nějak provizorně ovázal a šel jsem vystupovat, takový pobledlý, v kalužích krve, tak to se lidem líbilo. A pak teprve jsem měl našití, když už bylo po ukázce. Takže pouze vaší krví. <laughs> Takže ne můj, můj vlastní krví, jinak jsem nikoho nezabil a nemám na zahrádce hřbitůvek svých pobytých soupeřů. <laughs> to je Dobře. <laughs> MMA zápasník Jirka Procházka, jeden z mých oblíbených zápasníků, se mimochodem inspiroval právě v samurajích a tady těch bojových umění. Sledujete ho nějakým způsobem? Je to tak a teďka se velice těším, budeme s časopisem Reflex s ním natáčet právě rozhovor na téma právě té samurajské kultury a jeho vlivu. Aha. A mě obrovsky zaujal, když jeden kamarád Inženýr Daniel Makrelík tak jeden z velice šikovných adeptů japonského meče, zmiňoval, že ten procházka je nějaký divný. On těm svým soupeřům znává úctu a takový ty věci, že tak jako lidé z toho MMA to tak nějakým způsobem příliš neanticipují, že tam spíše na sebe dělají ramena, temně mručí. A tady jako zjevně ten, ten pan procházka určitě nějakým způsobem pochopil tu podstatu, o čem vlastně to bojové umění je. Když to není tradiční bojové umění, tak to, co je v tom tradičním bojovém umění to nejdůležitější, to je ta úcta, tak to tam v něm je a to je samozřejmě hodné obdivu. Kdo touží po míru, nemůže ignorovat přípavu, přípravu na válku. Taková je tisíciletá zkušenost S Jste mimochodem napsal na Facebook v prosince 2022... Uh, Japonsko mimochodem vynaloží na vojenské výdaje 300 miliard eur. Obává se samozřejmě Severní Koreje a Číny. Uh, Tokio v poslední době právě zcela přepracovalo svou bezpečnostní doktrínu a na vojenské účely uh, plánuje vynaložit mnohem větší procento a mnohem větší uh, odvádět vlastně HDP na obranu. Myslíte si, že to je správně? Určitě. Tak zase klasický, klasický příklad je ta válka v Ukrajině, že kdyby Ukrajinci nebyli schopni se ubránit, tak Ukrajina už neexistuje. A z toho postu tady zase obzvlášť Němci strašně byli mimo realitu a mysleli si, že pokud nebudeme mít uh, nějaké hlídací psy, které chrání ty ovce uh, a ty psy jsou špatní, protože mají ostré zuby a žerou maso, uh, takže ty vlci nezautočí. Jenomže ve světě vždycky jsou vlci, vždycky jsou padouši, kteří si od vás něco rádi vezmou, když jim to povolíte. A jak dí klasik uh, zlého člověka s uh, mečem zastaví jenom hodný člověk s mečem a obrazně řečeno metaforicky a tudíž uh, Tokugawa Ieyasu, vlastně jeden ze sjednotitelů Japonská, na počátku 17. století říkal, že je dobré udržovat v zemi mír, aniž by byl meč vytasený z pochvy. Takže dejme tomu tím, že budeme dostatečně silní, tak tím zabráníme, zabráníme tomu, aby nás někdo napadl, protože pro ně nebudeme takový ten měkký terč. Proč Putin zautočil na Ukrajinu? Z jednoho jediného důvodu, protože si myslel, že to dá. Jo, že jsou tam nějaké výmluvy, jako že Ukrajina napadne Rusko, super absurdní, že na to napadne Rusko, legrační, že na Krymu se našly suroviny, zemní plyn, ropa a tak dále, že najednou Rusko by nebylo tak důležité. To, je, to už jsme blíž k realitě. Proč vlastně k tomu došlo? Protože po několika vrtech se tam během týdne objevili zelení mužičci. Ale ve skutečnosti hlavní důvod, Hlavní důvod, proč Putin napadl Ukrajinu, bylo proto, že si myslel, že to bude měkký terč. A aby to nebyl měkký terč, tak se musíme vrátit mentálně do reality. Zase tady pomatený pacifisté budou vyprávět něco o tom, jaké jsou zbraně špatné, ale ve skutečnosti žijeme v krutém, reálném světě, kde opravdu ty zbraně nezbytné jsou a je nutné, aby byly v dobrých rukou. Hmm. To, to znamená, že na pacifismus nenahlížíte úplně v dobrém? Já se na pacifismus dívám jako na naprosto mimo realitu postavené. Ideologii, která například Hitlerovi odevřela cestu k moci. Já to chápu, že Angličané, Francouzi měli obrovské trauma z Verdenu a tudíž se snažili na podkladě nějakých pacifistických ideí s tím Hitlerem domluvit. Jenomže Hitler už šel za svým a domluvat se s ním to bylo něco jako když se. Macron snažil před invazí domluvit s Putinem, tak to samozřejmě nefungovalo. Jo, Putin byl jasně rozhodnutý, že udělá, co udělá, na co se chystal už několik let, a Macron mu tam dělal jenom v podstatě kašpárka, aniž by o tom věděl. To znamená, že byste uh, ideálně i zvyšoval výdaje na českou armádu. Určitě. Ve starém Japonsku existovala teze zvaná fukukuku to je něco jako silná armáda, silná ekonomika. Je to uh, původně výraz z čínského starověku, ale je to v podstatě tisíciletá zkušenost lidstva. Jeden vysoce postavený diplomat uh, při nějakém rozhovoru řekl, že uh, síla té země je, pokud má dostatečně silnou armádu a naopak. A když tu armádu mít nebudeme, tak nám ji někdo půjčí, ale něco za ní bude chtít. Takže určitě si myslím, že silná armáda je jeden z naprosto nezbytných předpokladů na to, aby příslušnou zemi bral někdo vážně. A spousta zemí, jako třeba Izrael, by bez silné armády nevydržela ani týden. Takže důležité je tu armádu kontrolovat. Nesmí to být armáda, kdo nějakým způsobem vrtí psem jako ocásek, abych použil takové podobenství. To byl problém Japonsku ve 30. letech, kde pak už ta armáda byla nezvládnutelná a Japonsko bohužel dohnala do té nešťastné druhé světové války, i když císař to byl jako upřímně nešťastný, ale v podstatě s tím nemohl nic dělat, i když byl, když byl císař celé země. A máte pocit, že třeba chybí, e, ať už pro silnou armádu nebo pro jakoukoliv e, případnou, řekněme, třeba i mobilizaci té dané země, že chybí vojna? Dnešní e, já jsem si odkroutil náhradní vojenskou službu tenkrát e, na, na Zámku z Braslav, kde jsem e, měl takové meziobdobí, že jsem tam e, dělal lektora, pak jsem si odbil vojnu a pak jsem tam kurátoroval, takže jako při, přímo zkušenost z vojny nemám. Ale myslím si, že určitě něco, co dává řád, smysl pro hierarchie a tak dál. A nemusí to být jenom vojna, může to být i, řekněme, nějaká sportovní aktivita nebo umění nebo tak, tak je něco, co může budovat e, jako lepší, kvalitnější, silnější, sebevědomé lidi, e, spíše než nějaké naříkání, že někdo je znevýhodněný a, ta, a e, tudíž všichni se mu musí přizpůsobit. Jo, já věřím e, v sílu, která jde ruku v ruce s e, morálkou. Síla bez morálky je, je strašná. To může být despocie, e, může z toho být e, hodně špatného. Ale e, e, samozřejmě, že správně podané sebeformování nebo formování toho jedince může být e, přínosem. A e, i když je to obrovsky teďka nemodní, tak jako v nějaký pacifismus e, při sebe lepší vůli věřit nemůžu. Protože bohužel podívejme se na lidskou historii, podívejme se na současný svět a vidíme, že to nefunguje. Proč dělat něco, co nefunguje? To byla možná, že nemodní, ale bojovná a zároveň pokorná slova, jako Bazemana Českého samuraje. Já vám moc děkuji za příjemný rozhovor. Jenom poslední větu ještě. Já souhlasím se staročínským filozofem Menciem, který se domnívá, že útočné války jsou špatné, ale pokud se musíme bránit, tak je to korektní. Asi takhle. Děkuji.